Na začátku bych vám chtěl přednést program dnešního jednání, takže jako první bych si dovolil překontrolovat, jestli jsme dnes usnášení schopní. Pohledem jednoho oka vidím, že jsme. Takže bych prosil, aby dokolovala pak na prezenční listina. Další věc je program dnešního jednání, takže co se týče programu, tak první bych byl rád, pokud by se nám podařilo dnes schválit navržený jednací řád našeho výboru, který posléze předložíme zastupitelstvu ke schválení. Další bod programu je plán postupu, jak budeme postupovat při výběru nového sídla radnice. Tady už bych vás dál neunavoval detaily a podle toho, jak se nám časově podaří zvládnout jednací řád, tak bychom pak rozvinuli další pořad jednání. Na konci bych rád činil závěr a zpětnou vazbu z dnešního jednání, co se nám podařilo, co se nepodařilo. Chci se zeptat, máte někdo nějaký náměty nebo doplnění k dnešnímu programu jednání? Já jenom bych se zeptal přítomných, ne volených orgánů, ale přítomných, jestli je někdo, kdo si nepřeje být na práče. Já mám technickou. Dokud není schválený jednací řád, tak je to jednání není veřejné. A tudíž bychom nejdřív měli schválit jednací řád, promluvit si o něm a potom, pak když se usneseme většinou, že toto jednání je veřejné, tak potom ho označit za veřejné. Do té doby by samozřejmě mělo být. Já se zeptám, jestli někdo z přítomných má problém, aby jednání bylo od začátku veřejné. Paní Lůžková, pan Fabián, máte k tomu nějaký důvod? No, já souhlasím tady s kolegou Konopou. Musíme mít prostě jednací řád, že zde z toho nemůže pracovat. Já nevím, jako to je technická věc, říkám, právě proto je technická, jenom. Dobře. Prosím. Já vím, že na zastupitelstvu z úst pana starosty byl poměrně velký konsenzus nad tím, že nebude problém s tím, aby ten jednání toho výboru byla veřejná. S tím neměl problém. Pan starosta? Já s tím určitě problém nemám, já nejsem člen výboru, ale je to na výboru, aby si tohle to rozhodl. Tak já bych vás požádal, jestli bychom mohli hned, ještě než projednáme jednací řád, hlasovat o tom, jestli chceme, aby tohleto jednání bylo veřejné nebo neveřejné. Já jenom nechci ty to vstupovat, ale tak jako hlasovat o něčem, když ještě nemáme. Nemáme jednací řád, nemůžeme. Ten výbor má nějaký pravidla, které by se měly dodržovat aspoň jako rámcově. Zatím nemá žádná pravidla. No právě proto my musíme vytvořit, to není jako, je to výbor. Dobře, takže navrhujete, aby hosti opustili sál, dokud to schválíme. Pro vaši informaci, takže vás varuju, je to opravdu pitoreskní situace a dneska byste tady asi tvrdli hodně dlouho, než se vůbec usneseme na tom, jestli smíte nebo nesmíte dovnitř sálu. To je jenom tak pro vaši informaci. Je to poznatek, ano. Můžu vám říct, že teda tohle jsem opravdu nečekal. Jeďte se hezky na svůj láskrám. Já jsem natáčel.